Dobrý den, připraveno je další květnové vysílání kabelové televize Hlinsko. Úvodem se podívejte na přehled událostí. V uplynulém týdnu jsme si připomenuli ukončení druhé světové války. Město Hlinsko k této příležitosti uspořádalo oficiální pietní akt, který se tentokrát uskutečnil na městském hřbitově. Město Hlinsko přistoupilo stejně jako každoročně k uspořádání pietního aktu, tentokrát k 70. výročí ukončení druhé světové války. Uskutečnil se již ve čtvrtek 7. května v 15 hodin na hlineckém městském hřbitově. U pomníku padlých ruských vojáků se za hudebního doprovodu dechového souboru Hlinečanka, hrajícího tentokrát v uniformách, sešly zhruba 40 občanů. Položili hlinecký starosta Miroslav Krčil spolu s místostarostou Zdeňkem Ajzem k pomníku květiny. Poté starosta Krčil předstoupil před přítomné s krátkým projevem. Jsem přesvědčen o tom, že 70. výročí konce druhé světové války nepotřebuje žádné dlouhé komentáře. Nicméně, co je ale nezbytné, a proto si dovolím přece jenom přidat pár vět, pár slov, je nutnost neopakovat tyto strašlivé chyby a poučit se, je-li to vůbec ještě možné. Desítky a stovky milionů lidských tragédií byly výsledkem toho, že cosi selhalo ve světové politice. A kdy této slabosti chtěli využít, podle mého názoru, šílenci svých zvrácených představ, ať už jakýchkoliv, těch ekonomických nevýjímaje. Chci konstatovat, že už z tohoto důvodu nemůžeme dopustit například další překrucování historie. Protože právě to by mohlo být dalším střípkem šílené mozaiky, kterou možná opět se někdo snaží skládat. O 3 hodiny později, tedy v 18 hodin, pak zástupci Hlinecké strany komunistické položili ke zdejšímu pomníku rovněž květiny. Maturitní zkouška se ve školním roce 2014-2015 skládá ze dvou částí, společné státní a profilové školní. Aby žák uspěl u maturity, musí úspěšně složit povinné zkoušky obou těchto částí. Povinná je státní maturita z českého jazyka a pak si studenti mohou vybrat buď státní maturitu z matematiky nebo z cizího jazyka. Také na Hlineckém gymnáziu Karla Václava Raise začaly v uplynulém týdnu písemné části státní maturity. Od pondělí 4. května do středy 6. května začaly zkoušky obou ročníků maturitních tříd, studentů 8A 8letého studia a 4C 4letého studia. Letos k nim půjde celkem 49 studentů, 25 z 8A a 24 ze 4C. V pondělí si mnozí z nich procvičili myšlení při testech z matematiky, ze které letos maturuje 9 studentů z 8A a 18 ze 4C. Sloh v anglickém jazyce psalo ten samý den 16 studentů z 8A a 6 ze 4C. V úterý 5. května přišel na řadu český jazyk, začínalo se didaktickým testem, který následovala slohová práce, pro některé náročná. Ve středu 6. května opět přišla na řadu angličtina, tentokrát didaktický test. Studenty ještě čekají ústní zkoušky před komisí a nám nezbývá nic jiného, než jim popřát šťastnou ruku při losování otázek, aby zkoušku dospělosti zvládli tlak, jako spousta lidí před nimi, a dostali se na vysněnou vysokou školu, pro kterou je složení maturitní zkoušky podmínkou. Minulý týden v úterý 5. května zahájil místostarosta města Hlinska Zdeněk Ajs městské kolo soutěže právního vědomí s názvem Právo pro každý den. 12. ročník této soutěže probíhal v Hlineckém multifunkčním centru.
Pořadatelem této soutěže bylo prostřednictvím skupiny prevence kriminality a Domu dětí a mládeže město Hlinsko. Milí žáci, vážení učitelé, dovolte mi, abych vás přivítala na městském kole vědomostní soutěže Právo na každý den, kam jste se nominovali ze svých školních kol a dneska vlastně se odehraje kolo městské. A z toho městského kola nejlepší družstvo z vás postoupí do kola krajského. Tahle soutěž je určitě zajímavá pro vás, věřím, že jste všichni připraveni stejně jako porota. To znamená, doufám, že to všechno proběhne úplné spokojenosti a přeju vám tím pádem hodně zdaru při dnešním zápolení. Soutěžního klání se zúčastnilo celkem 9 čtyřčlenných smíšených družstev žáků 8. ročníků všech hlineckých základních škol. Soutěžící měli za úkol vyplnit písemný test, jehož obsahem byly otázky ze všeobecných právních znalostí, trestního, přestupkového, rodinného a pracovního práva. Odborná porota, kterou tvořili zástupci města Hlinsko Marta Nováková, pověřená funkcí tajemnice, Robert Mlejnek, právník městského úřadu Hlinsko a nadporučík Petr Bomela, zástupce vedoucího obvodního oddělení policie České republiky Hlinsko, vyhodnotila jednotlivé testy. Je vidět, že jste velmi dobře připraveni na tu soutěž, protože já, když jsem si ty otázky prošla poprvé, tak se mi zdály poměrně těžké. Ale někdo z vás, už nevím, který to bylo družstvo, vlastně je mělo zpracovaný za půl hodinky, takže klobouk dolů před vámi. Určitě nemalý dík patří i pánům učitelům a paním učitelkám, které vás na to připravovaly. První tři místa obsadila soutěžící družstva ze základní školy Ležáků. Na prvním místě stanou tým ve složení Bodlák, Hnízdil, Staňková a Hladíková. Druhá se umístila čtveřice žáků do Ležán, Jeníčková, Kučerová a Nováková. Na třetí příčce stanuli žáci Šmahel, Seifertová, Vamberský a Hanus. Čtvrtou a pátou příčku pak obsadila základní škola Reslova, která si se Smetankou rozdělila i další čtyři místa. Vítězové si odnesli věcné ceny a krásné dorty a na závěr se ještě zvětšnili ve skupinových fotografiích. Vítězné družstvo postupuje do krajského kola této soutěže, které se uskuteční dne 2. června opět v multifunkčním centru Hlinsku. Druhou květnovou neděli se už od roku 1923 u nás slaví svátek matek. Příjemné odpoledne si pro maminky připravilo také Centrum Jana 23. ve spolupráci s hudebním oborem Základní umělecké školy Hlinsko. Na slavnostní koncert, který se konal 10. května od 15 do 17 hodin, byly do prostor bývalé výměníkové stanice na sídlišti pozvány maminky, babičky i tety, aby spolu s dětmi prožili příjemné odpoledne. Na začátku se slova ujala paní Lída Pavlišová, která jim s úsměvem popřála krásný svátek. Pak už přišel na řadu ten nejkrásnější dárek. Talentované děti z Hlinska a okolí potěšili publikum pestrou škálou hudebních vystoupení, která si nacvičili pod dohledem svých pedagogů. Zazněly tu klavír, trubka, akordeon a nesmíme zapomenout ani na flétny, klarinet či oblíbené housličky. A děti doprovázeli právě někteří z pedagogů základní umělecké školy. Hudební obor připravuje na květen a červen ještě další koncerty, například velmi oblíbený koncert absolventů. Všechny akce základní umělecké školy lze nalézt na jejich webových stránkách. Návštěvníci koncertu si v centru mohli prohlédnout i výstavu Matka Vojtěcha Hasmanová, která pojednává o někdejší představitelce Boromejek. Výstavu je možné navštívit celý květen v otvírací době centra a každou květnovou neděli od 14 do 16.30 hodin. Více o životě matky Vojtěchy Hasmanové se dozvíme na přednášce v neděli 17. května v 15 hodin. Aktivita Hlinecké základní umělecké školy směrem k veřejnosti s blížícím se koncem školního roku roste, o čem svědčí i několik reportáží z minulého a tohoto týdne. Jednou z nich je uskutečněný koncert učitelů. Základní umělecká škola Hlinsko pořádala koncert svých pedagogů společně s jejich několika hosty. Koncert se konal v koncertním sále v prvním patře budovy základní umělecké školy na Poděbradově náměstí v pondělí 4. května od 18 hodin.
Komorní slavnostní událost zahajoval ředitel hlinecké Zušky Petr Klas, který se následně představil také mezi vystupujícími. Dovolte mi, abych vás jménem školy, Základní umělecké školy Hlinsko, přivítal na dnešním koncertu. Jsem velmi potěšen, že takovýto počet jsme dlouho neměli v poslutekstva. Ta dnešní skladba těch skladeb a vůbec těch nástrojů je, myslím si, velmi pestrá, rozhodně pestřejší než můj odjet. A uvidíte, že to je celé spektrum toho, co tady u nás můžete především slyšet, to jsem vždycky vidět. Po úvodních slovech následoval očekávaný hudební program. V úvodu s anonymní fanfárou v podání pozounového tria ve složení Miroslav a Ondřej Jehličkovi a Ladislav Jún. Následovala sonáta pro housle a violu v podání Ondřeje Kozderky a Petra Klase. Josef Jehlička na klavír pokračoval s rašením jara, na což navázali Václav Mory na housle spolu s Janou Mourovou na klavír. Mezi dalšími vystupujícími byly Edita Žaludová na akordeon, Vilém Grobors na housle, Lucie Novotná na klavír, Jaromír Dostál na klarinet nebo Robert a Alexandr Frejovi na kytaru a baskytaru. Koncert učitelů je z hlediska celoroční práce pedagogů akcí zcela netypickou a mimořádnou. Na tomto koncertu mají totiž žáci, jejich rodiče, ale i celá hlinecká veřejnost jedinečnou příležitost slyšet a vidět učitele v roli netradiční, tedy v roli koncertních umělců. Pro práci pedagoga je totiž nezbytně nutné mít nejen předpoklady lidské a pedagogické, ale i muzikantské, zkrátka dokázat ovládat nástroj, na který učitel vyučuje. V letošním koncertu jednoznačně všichni vystupující učitelé a jejich hosté své schopnosti koncertovat prokázali. Návštěvníci a posluchači, kterých se letos sešlo opravdu dost, mohli slyšet pestrou paletu nástrojů v dramaturgii, procházející od dob baroka až po hudbu současnou moderní. Ve středu 6. května se hlinecké multifunkční centrum rozzářilo pestrými barvami a energickou hudbou, které symbolizují život v Indii. V 8 hodin začínala přednáška pro druhý stupeň základních škol a vyšší ročníky gymnázia, kterou si pro ně připravili cestovatelé Michal Šotola a Honza Lejsek v rámci projektu Svět kolem nás. Nejdříve se návštěvníci dozvěděli něco z historie, bájné či skutečné. Cestovatelé hovořili o stvoření světa jedním z indických bohů jménem Višnu. Pak přešli k obrázkům a videím z pohoří Himalaj a Karakoram, která jsou jedna z nejmladších, neboť vznikala až třetihorním vrásněním a neustále rostou. O izolovaných údolích, kde se po staletí žije stejným způsobem a civilizace na ně nemá vliv. Z přírody se přesunuli do barevných měst, kde dominovaly červená a žlutá barva, do Dillí, které hrálo v dějinách Indie klíčovou roli. V Dillí najdeme spoustu architektonických památek, například červenou mešitu nebo páteční pevnost. Na druhou stranu zde vnímáme i obrovskou přelidněnost, dopravní přetížení a značné znečištění. V Indii žije více než miliarda lidí, mísí se tu různé jazyky, kultury a náboženství, z nichž převažují hinduismus, islám a buddhismus. Z velkého města se naši cestovatelé přenesli zpět do přírody, do Táru, velké indické pouště v Rajasthánu, kde se svezli na nejušlechtilejších velbloudech zdejších nomádů. Potom seznámili přítomné s typickými plodinami, tradičním pěstováním rýže nebo s ručním sběrem čaje na plantážích v oblasti Darjeelingu, kde roste nejkvalitnější čaj na světě. Michal Šotola i Honza Lejsek propadli kouzlu Indie a po jejich barvitém líčení krotitelů kober, posvátných krav a voňavých trhů s kořením si ji oblíbili i mnozí z posluchačů. Další ze známých osobností představila v hlineckém multifunkčním centru svůj hudební projekt. Oblíbený herec Jiří Šmicr se hlineckému publiku představil se svým originálním folkovým recitálem. Hudební večer se uskutečnil v úterý 5. května od 19 hodin. Já jenom co se týče toho, co bude následovat, je to moje osobní záležitost, nikdo jiný v tom nemá prsty. A jeden publicista, specialista na českou hudební scénu, když viděl tohle moje vystoupení, tak napsal, cituji, jestliže český folk někam směřuje, tak Jiří Šmicr v tom rozhodně nejede. Výborný český herec stvárnil řadu neopakovatelných rolí.
Jak dobře hraje před kamerou, tak dobře ale hraje i na kytaru. Přitom originálním způsobem zpívá, a to texty, které si sám skládá. Nakonec z toho vyjde sólový recitál, na který jen tak posluchači nezapomenou. O tom se mohli přesvědčit i návštěvníci hlineckého koncertu, kterých bohužel nebylo mnoho. I přesto se jistě ti, kteří dorazili, výborně bavili. Alespoň malou představu o hudební poloze Jiřího Šmicra si můžete udělat v jednom z aktuálních kaleidoskopů pro tento týden. Pozval si mě, strouhanku jsme večeřeli, tenkrát spolu, v té jeskyni tíře. Pak se svalil někam pod stůl do tmy dolů. Ve středu 6. května se od 19 hodin v Hlineckém multifunkčním centru uskutečnilo další divadelní představení v rámci jarního abonentního cyklu 2015. Ještě před samotným divadlem seznámil přítomné s podzimním, již 8. abonentním cyklem vedoucí MKK Hlinečan Petr Sedlák. Omluvil se také některým z diváků majících lístky na levou vyšší polovinu balkónu za jejich přemístění vzhledem k netypické úpravě jeviště, které následně odkryla opona. Na šikmé ploše se v moderním pojetí a za zvuků britské kapely Radiohead odehrávalo představení Cyrano z Bergeracu. Kdo by neznal romantický příběh o velké nenaplněné lásce Cyrana de Bergerac k jeho sestřenici Madeleine Robinové, zvané Roxana. Příběh, kde vede zápas krása fyzická s krásou ducha, kde se šermuje kordy stejně briskně jako slovy. Poprvé v historii uvedlo Mladoboleslavské divadlo tuto klasiku světové dramatiky v premiéře v tajemné atmosféře a autentické kulise na Hradě Kosti. Romantický příběh opravdové lásky, silného přátelství a velkého nosu, který velkého ducha značí, z pera autora Edmonta Rostenda, zrežíroval Pavel Kheck. O obsazení se postarali herci Mladoboleslavského divadla jako Petr Halíček, Aleš Petráš, Petr Mikeska, Roman Teprt, Petr Prokeš a další. Příštím divadelním představením v jarním cyklu bude známý Saturnin, a to hned v pondělí 18. května. Točka teď ješ, Gaskoň rodí, velí jim Del Castel žalů. Rádi se dvou šou chlubí modí, točka teď ješ, Gaskoň rodí. V penězích se jen třídka brodí, herby však mají skřišťa. Točka neděž, Gaskoň rodí! Velí jim, Gaskoň žalů! Jednoho dne přišla na Ležákovku zpráva od Rudých bratrů z Bílovic, že zdejší školu přijedou 3 dny před posledním východem měsíce navštívit. Nastaly velké přípravy. Hlinečtí zruční indiáni našli z kůží měšce na talismany, postavili týpí, ustlali ležení pro malé indiány, vyřezali totemy, ulovili medvěda a jeho zuby navlečené na kůži se staly vhodným dárkem. Železný oř přisupěl přesně 64 minut před pravým polednem. Oba kmeny se přivítali indiánským pokřikem a předáním dárků. Po uvítání v indiánské osadě společně spořádali vydatný oběd a vydali se do lesa na indiánské soutěže. Indiáni z obou kmenů museli prokázat svou zručnost, obratnost, mrštnost, vytrvalost a pozornost. Lovili dravé ptáky, proplétali se a prolézali pavučinou v houští, stavěli týpí pro mravence a hledali stříbrný poklad. Vyčerpaní indiáni složili své znavené nohy u ohně a s chutí jedli opečené hady, vynikající indiánskou pochoutku. Večer si indiáni vyráběli lapače snů, aby se jim po stezce odvahy dobře spalo a nerušili je zlé sny. Stezka odvahy procházela místní osadou. Podle svíček došli indiáni na konec stezky, kde se museli podepsat brkem vlastní krví. Občas někoho vyděsila loudavá bestie, která řádí kolem Ležákovky. Po ranním rozbřesku všichni pojedli a vydali se po stopách dávných předků bledých tváří, kteří obývali původní území Betléma. Indiáni měli možnost dozvědět se něco o jejich zručnosti a ti nejmenší si vyslechli příběh dřevěné panenky. Při zpáteční cestě prošli zkouškou jak samotní indiáni, tak i park u domova seniorů. Všichni změřili své síly s místními železnými soupeři a úspěšně čelili jejich výzvám. Železný oř na nikoho nečeká a tak se hlinečtí museli s Rudými bratry rozloučit. Náčelníci kmenů předali statečným a šikovným indiánům část pradávného pokladu jako důkaz věčného přátelství a míru mezi oběma kmeny.
Na řadě je nyní blok informací ze sportovního dění a začneme tradičně fotbalem. Krajský fotbalový přebor totiž v Hlineckých Olšinkách pokračoval v neděli 10. května od 17 hodin, kdy hlinečtí na svém trávníku přivítali mistrovském utkání soupeře z Žamberka. Anglický týden krajského poháru vrcholil pro Hlinecké zápasem, ve kterém opět nebyli favoritem, což potvrdil již v 6. minutě hostující Trnka, když otevřel skóre na 0-1. Nutno ovšem dodat, že ho do šance svojí chybou nezištně poslal zkušený bek Vukliševič. Žamberečtí byli i nadále aktivnější, ve 25. minutě však mohlo být vyrovnáno. Na Kolmici si naběhl Gregor a jeho střela se otřela o tyč branky strážené golmanem Martinovským. Bohužel ale za 12 minut zvýšil Kotyza tečovanou střelou na 0-2. Po přestávce se domácí snažili o korekci výsledku a v 67. minutě byl blízko snížení Hlouš. Nevyužil však námazu hostující obrany a v obtížné pozici trefil jen Martinovského. Hned v zápětí chyběl krok Junovi, aby zúročil přihrávku Hlouše. Hlinečtí bojovali, na soupeře to však nestačilo. Teprve v 86. minutě se podařilo vsítit kontaktní branku Hloušovi, který byl spolu s Ceplem z domácích nejlepší na hřišti. Závěrečný nápor však kýženou remízu nepřinesl. Žamberečtí nepodali zdaleka oslnivý výkon, ale v současné konstelaci to na Hlinecké stačilo. Utkání Hlinsko-Žamberk, který skončilo 1-2. Za dalším mistrovským zápasem vyrazí A mužstvo Hlineckého FC v neděli 17. května do Moravské Třebové. A jak samotný zápas hodnotí trenér Miroslav Bouška? Samozřejmě se mi to hodnotí velmi špatně, protože každý utkání, který prohrajeme, tak není dobře. V současném stavu mužstva určitě navíc nemáme, ale v dnešním utkání jsme začali honit výsledek až v 90. minutě, což je určitě pozdě. Ve čtvrtek 7. května se na sportovním hřišti za základní školou Smetanova v Hlinsku uskutečnilo okresní kolo soutěže pojmenované Odznak všestrannosti olympijských vítězů. Akce se zúčastnilo celkem 140 žáků z 11 škol Chrudimského okresu. Sportovní klání bylo zahájeno o 8:30 ráno a během následujícího dopoledne mu ideálně přálo počasí. Nad celou akcí dohlížel běžec na 400 metrů překážek Petr Marinčič, který žákům pomáhal se správným nastavením startovních bloků při běhu na 60 metrů. O okresní přeborníky soutěžila družstva i jednotlivci. Mezi družstvy si nejlépe vedla základní škola Proseč. Jen o pouhých 200 bodů za ní skončila základní škola Kameničky a na třetím místě s odstupem 5000 bodů základní škola Chrast. První dvě družstva si také zajistila přímý postup na krajské kolo, které se bude konat 2. června v Moravské Třebové. Absolutně nejlepšího bodového zisku dosáhla Marie Kamarádová ze základní školy Kameničky, která ziskem 5271 bodů předčila i všechny kluky. Organizátor okresního kola Pavel Novák si celou akci velice pochvaloval a pro rok 2016 doufá v ještě hojnější účast. Díky patří také všem pomocníkům a rozhodčím za plynulý průběh celé akce. Oddíl stolního tenisu TTC Medovinka Hlinsko uspořádal ve své herně na stadionu v Olšinkách seriál turnajů v kategoriích žactev nejmladších, mladších a starších. Zúčastnilo se 44 hráčů a hráček z oddílu Hlinska, Rosic nad Labem, Havlíčkova Brodu, Chocně, Přivislavy, Lančkrounu, Jaroměře a Kolína. Celkem bylo odehráno 168 utkání na 6 stolech a hrálo se přes 12 hodin. Turnaje se hrály skupinovým kombinovaným způsobem a dohrávalo se do konečného pořadí od 1. až do 24. místa. V kategorii staršího žactva zvítězil Karel Mudruňka z Rosic před druhým domácím Jaroslavem Pospíšilem a třetím rovněž domácím Jakubem Vanžurou. Cenu útěchy obdržel Matyáš Petrlík z Hlinecké Medovinky. V kategorii mladšího žactva vyhrál Šimon Novotný z TTC Medovinka Hlinsko. Druhá se umístila Lucie Janáčková a třetí Josef Janáček, oba ze Žďáru nad Sázavou. Cenu útěchy si odnesl Jakub Šinágl z domácí Medovinky. Kategorii nejmladšího žactva vyhrála Lucie Janáčková ze Žďáru před druhým Jakubem Hitzger Stenem z Havlíčkova Brodu a třetím domácím hráčem Jaroslavem Pospíšilem. Cenu útěchy získal Tomáš Jarolímek z Jaroměře před druhým Adamem Stehnem z Přibyslavy. Vítězové na prvních a třetích místech získali pohár, diplom, sponzorský dar a balíček.
čtvrtá až osmá místa diplom a sponzorský balíček, který obdrželi i všichni ostatní. Oddíl Medovinka Hlinsko děkuje hráčům za předvedené sportovní výkony a všem sponzorům za podporu a těší se na další spolupráci. Záporem turnaje byla menší účast, přestože bylo rozesláno na 300 pozvánek, a proto se pořadatelé budou pro třetí ročník snažit najít vhodnější termíny. V úterý 28. dubna se za nepříznivého počasí konal první měřený běžecký trénink na atletickém ovále pořádaný maraton klubem Hlinsko. V nízké teplotě pouhé 2 stupně Celsia, vytrvalém dešti a nepříjemném větru se přesto sešlo úctyhodných 79 běžců. 42 z Reslovky, 27 ze Smetanky, 6 z Ležákovky, 2 z Gymnázia a 3 dospělí. Každý, kdo se zúčastní alespoň 3 z 5 běhů, bude zařazen do hodnocení celé série. Tímto zároveň zveme na další běhy 26. května, 16. června, 14. července a 18. srpna. Nejrychlejšími běžci jednotlivých kategorií z prvního běhu byly následující. Mezi dívkami ročníku 2007 až 2009 na 200 metrů vyhrála Vanessa Urbánková, ve stejné kategorii chlapců Jan Torál. Kategorii dívek ročníku 2005 a 6 na 600 metrů vyhrála Eliška Pilná, mezi chlapci stejné kategorie Vojtěch Kučera. Mezi dívkami ročníku 2003 a 4 na 600 metrů vyhrála Simona Kopecká, mezi chlapci pak Michal Ročňák. Kategorii dívek 2001 a 2002 na 1000 metrů vyhrála Bára Čepová a mezi chlapci Michal Pilný. Předposlední kategorie dívek ročníků 1999 a 2000 na 1000 metrů vyhrála Ludmila Černá, z chlapců Vítězslav Obolecký. Poslední nejstarší kategorii byly ženy a muži ročníku 98 a starší na 1000 metrů. Zde zvítězili Jana Klinecká a Marek Čermák. Ze zpráv je to pro tento týden vše. Naschledanou u dalších vysílání.